Takže čau, já jsem tady vítejte u Toadvera a dneska je to už asi, jestli se nepletu, tak 20. díl naší Minecraft Survival série, jestli se pletu, tak se pardon, je to 20. nebo 20. Já myslím, že Ondrovi jsem předtím říkal, že 19. Takže by to tu měl být 20. díl z naší Minecraft Survival série. A jsem tady při dělání prvního úvodu zničila jednu torčku, takže počkat. Tak. Nice. Super. Za chvilku by snad mohl přijít Ondra. A teďka si ještě ukážeme pár změn, které se tady na našem serveru staly za poslední dobu. Mám hotovou farmu. Funguje skvěle, to si pak můžeme ukázat. Teď se mi to nechce zasazovat. Mám zaděláné tady tohle, aby mi tam nechodili monstra, protože tady často rádi spawnují a koukám, že tady ale... To zaděláné není, nevím, čím to je. Jo, mám tu želvy. Jsme s Ondrou pracně přivedli, bylo to jako fakt hard. Myslím, že to, že jsme to netočili, možná Ondra, ale myslím, že ne, takže škoda. To jsme stavili fakt jako jednoručně. Vlastnoručně želvy máme. Něco trochu zelené, no, v tém, kde se respeku. Moje farma na stejný stále funguje, jenom už dlouho nebyla sklizena. Udělat farmy, chybí mi tam teď už dodělat ještě ty třeba na mrkvé, brambory a takhle, ale ty už pěstuju, tady mám villagera, toho mi jsem dal Ondra, tak jsem si tu nechala, ty už pěstuju tady. A s tím vlastně, až to budu prostě mít z těch brambor a mrkve, tak to přemístím. No, už se mi rozšířil po můj sklad, mám tady beny na diamanty, tady mám netherbricky, nevím proč tam mám netherbricky, možná tam dám všechny věci jako z netru. Ale možná tam dám spíš nějaké jiné itemy. A tady mám kvarci, goldy, kouly, lapis, irony a redstony. No a tady v této šestce mám ancient debris 7. Já už jsem nějaké měla, jsem zjistila, že jsem je měla tady v té šestce netherové. Kde jsme byli předtím v netheru a my jsme pak jako s Ondrou byli chvilku těžit v netheru TNTčkama, pak se na to místo někdy můžeme podívat. Ale určitě ne teď. Dále si můžete všimnout tohoto náměstíčka, tady láva půl menší, kde jsem se byla vždycky nabírat lávu. Se stmívá, tak to stihnu rychle. Tady teď budete mít na obrazovce to, jak jsem dělala portál, já jsem točila ten portál, ale možná jsem spíš točila jenom to náměstí, jak jsem dělala a tu kašnu, takže se určitě běžte podívat, tady Ondra tohle dodělal a udělala jsem tu enchanting table, že vlastně jsme si rozdělili suroviny, ale jinak tu místnostku jsem stavila já. Takže teď máte na obrazovce, jak to bylo s tím náměstím, jak jsem stavila.
Mám zavřít oči nebo něco takovýho? Ne, nemusíš. Tady to začíná vypadat kultivovaně. OK, tak jakože tohle se mega povedlo. Ten portál už je hotový teda. Drbala jsem se tady s tou fontanou, to je to, když jsem s tebou volala, že mi to prostě nešlo, tady mi chybí jeden grip, tak jsem to ptala. Jo, všiml jsem se. Všiml jsi, že jsem tady celý ten písek, co byl tady, zadělala krásem. Jo, a vypadá... Je to moje ostrověta. Aha, tady. A vypadá... A tady jsem skopala tu horu, jsi si všiml. Ten kopec. A nějaká hora? Ano, tady byl kopec. Tady byla takhle dva bloky mezera. OK, je to možný. Tady byl normální kopec, na kterém jsi měl kraftě, když se podíváš na staré věda, tady nebylo stejně. Jo, jo, to je pravda. A vypadá to ale jako tady mega kultivovaně teďka. No, myslím, že snad to video bylo krátký, pokusím se ho zrychlit co nejvíc, ale teď. Už se vrhneme na to hlavní. Než přijde Ondra, uděláme nějaké základy, jako vycraftit něco a takhle. Nebudu komentovat. Budeme potřebovat hodně, hodně slunce. Okay, po udělání prvního patra jsem zjistila, že mi to určitě stačit nebude. No, lopatka mi určitě nevystačí, ale pokusím se tady vytěžit nějaké ty normálně jako písek. A stejně tak sandstone. Takže jdu na to. Ahoj. Teď jsem tě vůbec neslyšel. Nebo nerozuměl. Koduješ nebo? Co? Už rekorduješ nebo co tu děláš? Rekorduju, no. Rekorduješ, tak I'm gonna help you. Ne, ne.
Jedna kočka je dole, Ondro. Co vám, že to s tama nedostanu už. Řekl bych, že... Kočka is... Z 8 koček tu mám 4, no neber to. Takže kočka is not. Tam, za Nelinkou. Za Nelinkou se řekl. Hop. Ta poslední, kde je ta bílá? Tady. Musíš ho dostat někam k nějakému kraji. No. To nemůžeš nechat tam video, aby náhodou nějací ochránci koček se neozvali. A teďka je naše práce udělat střechu, že? Kterou potom musíme... No. Ty vole! Enderman okay. Já bych řekla, že pro toto video to bude až dostatečně stačit, chytání koček, dělání tohoto. No myslím, že toho bylo dost na dnešní video. No, zbytek, když už třeba bude hotové, předpokládám, uvidíte až v Ondrovém videu. No a já se s vámi loučím, dejte na toto video like, dejte odběr, zapněte si zvoneček, můžete jít na náš Instagram, můžete jít na náš Discord server. Mějte se krásně a u dalších videí. Čau, čau. Čau, čau. Vůbec to nebylo schválně.